Nejvěrnější extraligový hráč u nás Tomáš Blažek dostal před zahájením série se Znojmem cenu za 700 odehraných zápasů a všechny byly v pardubických barvách. Do vlastního utkání vstoupili aktivně oba týmy a jako první se radovali hosté, svůj odvážný průnik zakončil v 9. minutě Aleš Padělek gólově. Domácí Miller stihl vyrovnat v přesilovce v závěru první třetiny, když střelu Miroslava Hlinky změnil na gólovou Jan Čaloun. I druhá třetina přinesla využitou přesilovku. Ve 23. minutě sice Petr Sýkora střílel nejprve mimo, ale jeho opakovanou ránu dostal za záda trvaje Tomáš Rolinek. Další ránou pro Orly bylo zranění jejich produktivního útočníka Karla Pláška. Ten souboj s Havířem odnesl vykloubeným ramenem. Navíc hned za chvíli dostal Trvaj tvrdou střelu přímo do masky, ale naštěstí pro Znojmo se rychle oklepal a navíc Mrázkova dorážka nemohla platit. O výsledku se definitivně rozhodlo až v závěrečné části. Libor Pivko se na začátku 46. minuty šikovně protáhl na osu hřiště a zvýšil na 3-1. Hned po minutě se o třetí využitou přesilovku postaral Petr Sýkora. Trvaj si proti němu sice hodně vyjel, ale nejlepší střelec základní části se stejně prosadil a zklamaný Trvaj pustil do branky Kameše. Maličká jiskra naděje ještě hostům světla v 55. minutě, kdy expardubický Michal Tvrdík protlačil puk za Lašáka, ale nezářila dlouho. V 58. minutě totiž ještě pojistil pardubickou výhru Tomáš Rolinek po přihrávce Sýkory, který si tak připsal třetí bod v utkání. Meller potvrdil roli favorita a vyhrál 5-2. Vyprodaná arena se skvěle bavila i při druhém čtvrtfinálovém utkání, i když to už nebylo tak bohaté na góly. Především Trvaj totiž likvidoval jednu šanci za druhou, obstál i proti Ondřejovi. Na gól se tak čekalo 42 minut, až Dušan Andrašovský zůstal nepokrytý mezi kruhy a dostal od Snopka přesnou nabídku. Pardubice byly i nadále aktivnější, ale Trvaj zastavil i ostrostřelce Čalouna. V závěru tak mohl Miloš Hořava zkusit risk bez brankáře, ale ani to hostům nevyšlo. Lašák likvidoval v utkání všech 18 znojemských střel a Jan Čaloun se přece jenom gólu dočkal, i když v tu chvíli Trvaj brance chyběl. Také Znojmo má fanoušky s fantazií a ti byli zvědaví, zda se domácím podaří připravit Lašáka o neprůstřelnost. Pardubice tentokrát spoléhali výhradně na přesilovky a pomáhalo jim i štěstí. Hned v 5. minutě sice Petru Sýkorovi střela nevyšla podle představ, ale stejně z toho byl gól. Domácí se snažili zvýšit důraz na hranici Lašákova brankoviště, ale slovenský brankář se nenechal rozhodit a připsal si další 29 zákroků. Ve 23. minutě při další přesilovce nepřestal Tomáš Blažek sledovat kotouč a zvýšil na 2-0. Co třetina, to využitá přesilovka. Tuhle pardubickou normu naplnil ve 47. minutě Martin Čech. I jemu při průniku přálo štěstí. Původně totiž nahrával, ale puk se mu od znojemského obránce vrátil zpátky na hůl. Znojemští se znovu gólu nedočkali a tak v rozhodnutém utkání převážily emoce a místo branek padaly štulce, pohlavky i rány pěstí. Rozhodčí celkem rozdělili 191 trestnou minutu a zápas nedohráli Mrázek, Švrček, Pivko a Svoboda. Emoce vládly i střídačkám, ale v souboji Milošů byl spokojenější Říha než Hořava. Jeho tým už vedl 3-0 na zápasy. Třízápasové vedení ještě v historii naší nejvyšší soutěže žádný tým nepromarnil, jenomže Hořava znovu zamíchal sestavou a po dvou jalových zápasech zlomil Lašákovo kouzlo v 6. minutě při přesilovce Pavel Mojžíš. Orly jakoby ztratili všechny zábrany a předváděli najednou úplně jiný výkon. V 8. minutě si o přihrávku od Růžičky řekl Jiří Dopita a proti týmu, který přivedl až na ligový vrchol, zvýšil na 2-0. Meller udržel jedinou tradici, a to využitých přesilovek. V 29. minutě dostal hosty do kontaktu Libor Pivko, ale to bylo ze strany Pardubic vše.
závěru 3 minuty před koncem ještě potrestal po přihrávce Selingra nedůsledné vyhození Michal Tvrdík a znovu mu své první vítězství v sérii nepustilo. Miloš Říha marně vymýšlel v závěru nápor. Znojmo vyhrálo také zásluhou Jiřího Trvaje, který chytil 32 střel, včetně šancí při pardubické powerplay. Výhra domácích 3-1 vrátila sérii zpět na východ Čech. Ani uvolněný kryt reklam nedokázal Orly zabrzdit v dalším rozletu. I do 5. zápasu vstoupili jako sebevědomý tým. To ukázal v 7. minutě při přesilovce Martin Růžička. Nikam nespěchal a svojí kličkovanou zakončil gólově. Velmi elegantně se přitom propletl mezi pardubickými rybičkami. Domácí hnala vyprodaná aréna do útoku a tak někdy zapomínali bránit. Do neobvyklé breakové situace dva sami na brankáře se tak na začátku druhé třetiny dostali Padělek s Tvrdíkem a Michal Tvrdík potvrdil, že je znojemským čtvrtfinálovým střelcem. Přitom mezi Orly přišel právě z Pardubic a pouze na hostování. Pro domácí byl znovu překážkou Jiří Trvaj. Neuspěla ani donedávna znojemská ikona Pucher, ani jeho další spoluhráči. 34 úspěšných zákroků znamenalo vychytanou čistou výhru 2-0 a další prodloužení série. Jan Lašák vládl statistikám po 3 zápasech, ale v těch dalších ho zastínil Jiří Trvaj, který pokračoval ve skvělém výkonu i na domácím ledě. Pardubice přijeli do Znojma bez střelce Čalouna a záhy se museli obejít i bez Tomáše Blaška. Jenomže hosté tentokrát nedokázali využívat přesilovky za fauly znojemských hráčů. Hlavní překážkou byl znovu Trvaj. Ovšem i Lašák se činil, několikrát mu pomohli obránci a jednou dokonce tyč. V 19. minutě vystihl Kříž špatnou pardubickou rozehrávku a poslal do nájezdu Michala Tvrdíka. Pardubický host ve znojemské šatně se ani tentokrát nespletl a otevřel skóre utkání. Sebevědomí hostů zvedl až nejlepší střelec Petr Sýkora. Od Rolinka dostal ideální přihrávku a v polovině utkání připravil Trvaje o neprůstřelnost. Tentokrát žádný velký nápřah, ale rychlá střela po ledě. Byl to však jediný úspěch východočechů. Navíc ve 48. minutě Tvrdík našel Pavla Selingra a ten svůj průnik změnil ve vítěznou branku. Pardubice odcházeli se sklopenou hlavou, Znojmo slavilo, z jasné série bylo 7-zápasové drama. Miloš Říha před rozhodujícím utkáním dobře věděl, že mírná psychická výhoda je teď na straně soupeře, zvlášť když v první třetině pochytal Trvaj při drtivém náporu Pardubic 17 střel. Jenomže Meller zachránil kouzelník Petr Sýkora. Půl minuty před koncem třetiny dostal puk od Hlinky a 18. střelou Trvaje překonal. Navíc to nebylo vše. Petr Pucher znovu navlékl bílé rukavice a dočkal se bodu. 8 sekund před přestávkou našel Davida Havíře, který zvýšil na 2-0. Domácí za 20 minut vystřelili 19krát. To stihlo Znojmo za celý zápas. Pardubice se uklidnili a dostali se zpět do role favorita. Ve druhé části zvládli i přesilovky. Ve 29. minutě zvýšil dorážkou Petr Sýkora na 3-0. Ve 38. minutě tentokrát golfovým úderem zkompletoval hat-trick. Utkání bylo rozhodnuté a ve třetí části si ještě udělal radost Petr Koukal po přiklepnutí Andrašovského. Meller zvítězil 5-0 a v sérii 4-3 na zápasy. Znojmo tedy nezměnilo historii a čtvrtfinále ze stavu 0-3 nedokázalo otočit. Přesto se postaralo o skvělé zápasy. Pardubice po roční přestávce znovu zamířili do semifinále.